vás vítám u mého nového videa a dneska tak si tu dáme opening, takže bude to fakt dobrý. Jo, dobrá sima. Ok, jdeme na to, tady jsem s mou editorkou a bodyguardem a tady máme skoro plnou bejsku Lucky bloků, takže můžeme jít na to, máme tady i secret Lucky bloky, všechno. Takže jdeme na to. Tady otevřeme první. Hele, já otevřu vlastně úplně všechno naraz, kromě secret Lucky bloků. Takže otevřeme tady všechno. Se nebudu koukat. Akorát teď mi to nejde, protože ty admin Lucky bloky jsou úplně zasekaný. Tak, tady admin Lucky blok. Doufám, že mi dneska padne něco dobrýho. Jo, a na eventu tak mi padlo Burguro and Fryuro. Sami to tam spavnul, jakože on spavnoval nějaký Burguro and Fryuro a tam bylo najednou sami spavnet Burguro and Fryuro into your server, kamo, já jsem úplně zešílel. Jo, ale už jsem to za něco vytradil, teď nevím za co a já se nebudu koukat. A tady máme poslední Lucky bloky, jo. Takže tady otevřem tenhle z Brazil mutací. Los Taco Blocks. No, tady mi padlo Kraboli moneta. Admin Lucky Block. Ok, a teď se na všechno podíváme. Tu. Dobrý věci teda. Jdeme se podívat dolů. Jako 2 miliony Los Tipitacos. Dobrý opening, no. Ale máme tady ještě 2 secret Lucky bloky. Takže tady. Aspoň pod hotspot. Nahoře máme Tortuginy teda, no a aspoň ten pod hotspot, kámo. Aspoň ten esok. Prosím. Prosím. Aspoň ten pod hotspot, kámo. Ok, tohle byl náš celý opening. Padl nám aspoň pod hotspot, za což jsem aspoň rád. Můžete dát pak do fílsky, můžete mi ještě napsat do komentářů, jak se vám líbí tahle Divine Fílska. Mně se jako docela líbí. Jo, a zatím čus.